Kniha, zdroj poznávání, moudrosti a vzdělání. Jedna je však výjimečná. Prověřená mnoha tisíci lety. Předávaná z generace na generaci. Důsledně a s velkou přesností přepisovaná a překládaná do stovky jazyků. A tak se dostala až k nám do dnešní doby. Kniha plná napětí, strhujících příběhů o dávných hrdinech, vyprávění o statečnosti lidí, kteří bojovali za to, co je správné. Kniha plná poezie o silných poutech lásky a krocích víry, krocích do neznáma. Čím víc je čtena, tím víc odkrývá nové pohledy, překvapivá zjištění a tajemství v ní ukrytá. Je to kniha, která lidem pomáhá znovu objevit základní morální hranice. A tím nachází způsob, jak se k sobě navzájem lépe chovat. Je to kniha, která je stále aktuální a dokonce i nadčasová. Nabízí příběhy a praktická přirovnání k situacím ze všedního života. Na příkladu vztahu otce a syna nám dává možnost nahlédnout na nejúžasnější životní pravdu. Především však dává odpověď na nejdůležitější životní otázky. A to, proč tu jsme a jaký je smysl našeho života. Ukazuje nám jeho jasný směr a nadějný cíl. A my, stejně jako tisíce dalších lidí, této knize věříme. Bible. Kniha, která může změnit i tvůj život.